Greetings world. We are anonymous. Zdravíme všechny občany a vládu České republiky. My jsme Anonymous, Destrukční tým. Jak jistě víte, proběhlo střetnutí s Andrejem Babišem. Cílem střetnutí byla dohoda o cenzuře internetu. Dohoda zněla, že když neschválí cenzuru, nebudeme napadat jejich weby. Neuskuteční se žádné útoky. Babiš však tuto dohodu porušil, tím podrazil nás i vás, drazí občané. Dne 14.4.2016 ve večerních hodinách začaly útoky na anobudelíp.cz a agrofert.cz. Tyto weby se nám na pár hodin podařilo odstavit. Dále jsme útočili na weby TOP 9, ČTK, KDU, ČSL a C24 a Hejtrý. Podařilo se nám dostat do databáze ČSSD a hackli jsme stránky Jiřího Dienstbiera a Bureše. Dne 6.6.2016 jsme zveřejnili e-maily Bohuslava Sobotky. Zdaleka není ještě konec. Budeme útočit na další weby, nabourávat se do databáz. Mimo jiné Miloš Zeman podepsal zákon o cenzuře. Plánujeme globální útok na weby české vlády. My jsme Anonymous, jsme legie, neodpouštíme, nezapomínáme, očekávejte nás.